Teď vám představím skvělou slepovou skupinu, tady už se pěkně kumají tady za tou pletou. Ještě jednou připomenu jejich jméno, je to skupina Klapem a právě teď si společně zaradíme kam si do daleka do hotelu Ritz a bude se tady pěkně klapat na parketu. Takže pěkně přivítejte. Myslím, že to bylo to nejlepší, co mohlo